Chci tě vidět chodit na místě. Chci tě vidět chodit na místě. Chci tě vidět chodit na místě, pak udělat výstřel. No a pak jsem šel do radosti pro rap, jakože si koupím, já nevím, Redmana třeba, nebo Methodmana, nebo možná něco trošku novější jako 36 Mafia, nebo něco takového. Prostě jsem tam šel najít něco takového, co jsem buď už jako poslouchal delší dobu, anebo jako jsem tam šel s tím, že možná najdu něco aktuálního, ale že to je jako nereálný. No tak třeba jako tyhle ty 36 Mafia, tohle tam paradoxně ani moc nebyly, ale takhle prolejzám a jedno z prvních, co vidím, je ten Wiley prostě, který mě uchvátil, když o něm psal Abdul na Boom Bap, tak jsem hned koupil CD a už to je ono. Tak Wiley je takovej, že se podle něj dá dobře naučit a myslím, že tím je daný i to z části, kolik on ovlivnil lidí. Nejdřív jsem si zkoušel něco jen tak z hlavy přes ty jeho sloky a potom on tam měl půlminutový, minutový takový skity. No a ty byly bez rapu. No a ty pro mě byly strašně zásadní, protože jsem si to dal na repeat a do toho jsem se naučil psát bars. Na začátku byly reakce spíš negativní, ale byly negativní od lidí, o kterých mě ten názor vůbec nezajímal. Nebo jako takhle, učil jsem se od začátku, aby mě názor těchto lidí nezajímal. To znamená lidi, který neznám. Takže třeba 100 lidí řeklo, okamžitě skonči, vole, nejhorší, a jeden řekl, hele, je to skvělý, a byl to Hugo Talks, tak v tu chvíli jako OK. Pak jsme hráli na Českých Hradech, tam si prostě skupina hejtrů vyrobila kombinézy, vzali si stejnokroje, kroxy, cedule, stop zmrzlinářům, stop ice cream boys. To jsme vlastně jeli České Hrady a vždycky jsme byli my a pak byl buď Vladimír nebo Hugo, nebo spolu. A ty lidi je znali a Vladimíra víc brali, na nás vůbec neznali a už vůbec nás nebrali, jako když jsem tam začal řvát, prostě nejvíc se vidí, kdo z vás řekl, tak lidi ještě stokrát, tak většina lidí koukali takhle. A na druhý nebo na třetí show už byla tady ta skupinka prostě hejtrů, ale oni šli prostě, jak jsem byl na té stage, a oni šli takhle prostě, je pustila sekuritka, a oni šli takhle podél té stage jako za stage, ne? No tak v tu chvíli jsem zahodil mikrofon, Faxtory zahodil mikrofon, Shadow Drop zahodil sluchátka, naskákali jsme na ně. A jsme si to s nima vyřídili, vyšlo najevo, že to jsou lidi, kteří tam stavěli stage prostě, jo. Při tomhle tracku nesmí nikdo stát. Jakoby tam fakt jde o teritorium převážně. Což my tady podle mě vůbec nedokážeme pochopit. Že si nemůžeš dojít do večerky prostě na druhý blok, protože by tě tam pobodali, jako. Protože jsi z jiného bloku. Je to jakoby crazy, no. A u toho grimu to bylo spíš dřív. Pak se toho všimla široká veřejnost, pak Skepta tomu udělal boom pro celý svět. A grime je dneska vnímaný jako hudba do Shoreditch, jako že pro bílý hipstry. Jo, na grimeový rave většinou nechodí ani černoši do klubu, nebo jako minimálně. A právě ten drill je vnímaný jako, že je to reálně to, ten streetový shit anglický. V tom jsme tady trošku jakoby jinde třeba než v té Anglii, kde ten MC mluví. Když mluví o tom, že prostě ho nevzali v práci, tak šel a něco ukrad, nebo šel a něco prodal, tak to je sociální téma. Kdo tady o tom může mluvit? Tady budeš do práce, nebudeš dělat rap. Mě vlastně, až se po letech učím milovat ten kontakt s těma lidma, jakože už mi to fakt začíná i chybět teď. No, jakože při té první vlně koronaviru říkám, no, jak si odpočinu od toho, to. A fakt mi to chybí a vlastně jsem si uvědomil, jakože už to není tak jako dřív, že jdeš na tu stage, koukáš někam nahoru, aby ses na někoho náhodou nepodíval, máš brejle, máš kšiltovku, prostě jsi zabalený, že jo, jsi vůbec, aby jsi tam nebyl. Tak teď to je jinak, jako teď se snažím mít ty lidi, komunikovat s nimi a prostě Nick Cave mě v tomhle inspiroval. V dokumentu říkali právě, že ho baví šikanovat ty lidi. Tak říkám, že to zkusím taky. A dobrý. Sleduj, jak vypadá ice cream dance. Už nyní exkluzivně v i-vysílání.